Ahoj děti, jsme na straně nadepsané D1 a třetí cvičení nás teď čeká. Jaké je zde zadání? Ano, přečti sloupce. Budeme číst sloupce slabik, kde je motýl D, takže na to se připravíme pomocí motýla. Vemte motýla do pusy d, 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 a letíme. Da. De. Do. Du. Di. Pozor změna, kejtíčky se nám protáhly. Do. dů d. Výborně. Nacvičeno. Tak, nyní společně přečteme cvičení. Čteme sloupce. Připravení. První sloupeček. Jdeme na to. Do dá d D. Druhý sloupeček. Da. Du. Do. De. A třetí. Di. Do. Du. Da. Výborně, tak nyní si přerušte video, přečtěte, vraťte se a ještě budeme slabiky procvičovat. Dejte se do toho. Děkuji, tak jak jste se připravili, čtěte do. da de di da Do De Di Do Du Já, výborně. No, a nyní se ještě podíváme na probrané slabiky již dříve. Tak, budu si vybírat, ano. Tak dobře, se podívejte, jaké motýly máme k dispozici. A kytička, ta se bude měnit za. Na. Da. Změna ve Ne. Je. Zase změna do vo. No. Zu, kdo si všiml změny? Du, You, Vy, byla tam změna? D. Pozor, protáhneme to. Ya! Ja, da! Za! Ne! Ze! Ye! Do! 보요주유두니디 Yo. Slabiky jsme, myslím, dostatečně procvičili. A ještě se vrátíme k zadání toho třetího cvičení a přečteme si ho ještě jednou, ale napsáno malými písmeny a pořádku. Tak jdeme na to. Do, da, di. Da, du do. De do du. Di de da. Hotovo. Třetí cvičení, které bylo zaměřené na slabiky, jste skvěle zvládli.